den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám velmi milou návštěvu, Barboru Zemanovou. Ahoj. Ahoj. Dnes se budeme bavit o rituálech, konkrétně o ženských rituálech. Řekla bys nám, co pro tebe ženské rituály znamenají, nebo co znamenají obecně? A já v první řadě chci říct, že rituály miluju a že je považuji za nesmírně důležitou právě součást našeho ženského života. A pro mě jsou vlastně rituály takovým prostorem a vlastně časem, kdy můžeme být totálně spojení sami se sebou. Je to prostor, kdy vcházíme do kontaktu s naší duší a s takovou jako přirozeností té duše, protože já myslím si, že duše i mluví skrze symbolismus, skrze nevědomí a rituál je takovej prostor, ve kterém se může právě ten vzkaz té duše odzrcadlit. A já se vlastně nejvíc věnuju ženským a partnerským přechodovým rituálům a životním rituálům. A v tomhletom jako případě vlastně ten rituál je místo, které nám poskytuje jakýsi bezpečný prostor pro to uctít určitý změny v našich životech. Pro ty partnerské rituály to jsou právě třeba rituály svatby nebo rituály, kdy můžeme přivítat třeba děti, které nám přicházejí do života. A pro ty ženské rituály jsou to vlastně období, kdy my skrz jednotlivé fáze v životě tak procházíme vlastně takovým jako důležitýma mezníkama. Je to právě rituál změny dívky v ženu, ženy v matku. A pak ten poslední vlastně takový jakoby přechodový rituál ženský je, kdy se žena mění v moudrou ženu, jde do toho archetypu té vědmy, babice, je to ta poslední vlastně jakoby fáze života. A to, co je vlastně pro mě vždycky jako zajímavé u těch ženských rituálů, je, že jsou spojeny s krví. Že v momentě, kdy vlastně je to viditelné, jo? Je to velice viditelné, je to přirozené a stává se to samo. U těch chlapců je to trochu jinak, ale u těch žen nebo u těch dívek je to vlastně přirozený souběh událostí, kdy skrze pohlavní znaky a hormonální proměnu začíná se vlastně ta dívka měnit v ženu a ten symbol je toho vlastně první menstruace. V momentě, kdy se rodí dítě a rodí se nová žena, matka, se taky vlastně dost rodí v krvi. takže i tam je vlastně zase ta červená niť toho ženství. A ten poslední vlastně rituál menopauzy je zase rituál, kdy se ta naše krev jakoby uvnitřňuje a přestává a žena se právě stává do tou jako vědomou, moudrou vědmou babicí. Takže všude je tam, si můžete všimnout, že tam je vlastně nitka té červené nitě ženství. Takže krev symbolizuje ženství, nebo co konkrétně symbolizuje krev? Krev pro mě je symbolem síly. Pro mě je symbolem síly a v tom kontextu toho ženství je to jako ženský síly. A zároveň je to pro mě symbol toho, kdy jsme vlastně jako napojení skrze krev na naši rodovou linii. Jo? Že já vlastně, když i pracuji s konstelacemi a stavíme občas takové jako konstelace a rituály, tak občas, když právě postavím za sebe mnoho předkyň žen, tak vlastně to uvědomění, že a všechny tyhle ty ženy pocházejí z jedné krve, která prostě dotekla až k té poslední, tak je pro mě vlastně takovým jako symbolem síly a moci. Jak takový rituál vypadá? A důležitý pro mě je zmínit, že já vlastně každý ten rituál dělám na míru. Jo? Když mě někdo vlastně jako osloví a chce projít přechodovým nebo životním rituálem, tak já vlastně jako potřebuji znát kontext toho jeho příběhu a potřebuji i znát
jako míru toho, co je možný si dovolit a co ne. Protože vedle toho, že ten rituál může být opravdu hodně jako šamanský, tak zároveň vidím, že pro někoho to může být velice jako, až jako extrémní vykročení z komfortní zóny, tak se snažím udělat i rituál, který je takovej víc jako uzemněný, nebo ne, že by šamansky nebyl uzemněný, ale víc takovej modernější nebo jo, takové jako jemnější, co se týká té techniky, nicméně i tak, aby tam vlastně pořád byly zachovány ty tři důležité části, které teď vlastně popíšu. A když se teda dělá ten přechodový rituál, tak tam jsou důležité tři fáze. První fáze je vlastně fáze jakéhosi odloučení od toho starého života. Vlastně každý ten přechodový rituál v sobě nese kontakt se symbolickou smrtí něčeho starého a prostor pro otevření se něčemu úplně novému, co vlastně ještě neznám, ještě jako nevím. A to je na těch rituálech nesmírně zajímavý, že nám vlastně pomohou vnímat i ten prostor ani. Jo? Ještě nejsem úplně za tím jako starým životem, ale teď dělám ty kroky k tomu něco opustit, ale ještě nejsem úplně v tom jako novým. A teď je ten prostor pro tu změnu. Rituál vlastně primárně fakt jako pomáhá projít vědomou změnou. Takže ta první fáze toho odloučení je vlastně konfrontace s tím starým životem. A může to být symbolizováno různě. Jo? Je to, já ráda pracuji s tím, že když je to teda ten ženský rituál přechodový, protože ty mužský já nedělám, to si myslím, že je opravdu záležitost moudrých mužů, tak když je to ten ženský rituál, tak já vlastně pracuji s tím, že ta žena je nějakou dobu, ať už je to jako 15 minut, půl hodiny, je vlastně někde jako schovaná, jo? Že má nějaký svůj prostor, kde má možnost se usebrat, má možnost se naladit na to, co vlastně tady teď pro ní končí. Jo? Když je to právě třeba rituál, kdy se vystává tou jako ženou matkou, je to jako předporodní rituál, tak vlastně ta má možnost na chvíli se jako uvědomit, co teď opouští, jo? Co opouští tím, že za pár týdnů prostě bude chovat svoje miminko. Může být 20 minut, půl hodiny, může být ve svý takový jako tichý meditaci, může vlastně jakýmsi způsobem si může vlastně si zhodnotit svůj předchozí život, kdy jako svobodná žena prostě měla nepřeberné množství možností se svým životem nakládat a to, co to vlastně potom jako přináší jako mamince. Jo. Může si zhodnotit to, jaký má vztah ona ke své matce, protože to téma mateřství vždycky, ať chceme nebo ne, přináší mnoho vrstev, jak máme ten vztah s tou naší mámou zhodnocený. Takže to je taková vlastně forma, takový čas pro usebrání a i vlastně zacítění toho, ano, teď se skutečně děje nějaká změna, teď se jako něco děje a ta moje duše má teď možnost to fakt jako zavnímat, protože často my ani v té rychlosti toho, jak ten svět teď jako plyne, tak ani nemáme možnost si pořádně tyhle ty věci uvědomit. A tohle je vlastně jako prostor toho odloučení, že OK, tak teď se děje ta změna. Pak vlastně přichází ta fáze, kdy ona vstupuje do toho rituálního prostoru. Může to být ten rituální prostor je většinou kruh, jako ráda pracuji vlastně s tématikou kruhu a ten kruh je nějakým způsobem vytyčený, jo? Je tam jako hranice toho kruhu, tak ať už je načrtnutý třeba okvětníma plátkama růží, nebo je načrtnutý nějakýma šňůrama, nebo prostě namalovaný vlastně jako na zemi. Může být načrtnutý fotkama, což je hrozně krásná vlastně věc. Třeba pro rituály menarche, pro rituály první menstruace, kdy vlastně se ten kruh může načrtnout fotkama té holčičky, která vstupuje
do té fáze ženy od dětství, od miminka, dětství, dospívání až teď do toho období, kdy je třeba těch 12, 13. Jo, takže ten kruh je nějakým způsobem jako načrtnutý a ta žena, dívka vlastně vstupuje, překračuje tu hranici, vstupuje do toho prostoru, toho rituálu, kde se právě teď děje změna. A už není ani dívka, ale ještě není žena. Už není ani jenom svobodná žena, ale ještě není úplně matkou. Jo? Je tam takový ten jako proces mezi, který já vlastně mám strašně ráda, protože tam vlastně se právě, tam se jako kypří ta změna v té duši a tam se to vlastně děje. A pak velice záleží na tom tématu toho obřadu, jestli právě je to rituál menarche, je to rituál porodu, je to rituál svatby, tak podle toho, co vlastně vnímáme jako důležitý a co pro tu konkrétní ženu je důležitý, tak vlastně se tam odehrává ten obřad jako takovej, který vlastně moc jako úplně nechci prozrazovat tady, protože fakt je to vždycky jako hodně individuální na míru, ale někdy je to, přemýšlím, co bych tak jako mohla zmínit, někdy je to třeba u předsvatebního rituálu, tak je to práce s tím, že žena třeba odevzdává svoje staré příjmení, jo? Protože si bude brát třeba příjmení toho muže, pokud se na tom dohodli. Odevzdává nějaké svoje rodová přesvědčení týkající se partnerství. Je tam hodně prostoru pro požehnání na tu cestu a pro podporu vlastně pro tu ženu od těch žen, které jsou součástí toho rituálu. Často to jsou vlastně rodinné příslušnice, což je vždycky velice silný, když tam vlastně v tom obřadu je maminka, ségra, teta. A je to něco, co vlastně pro všechny je velice léčivé, pro celý to rodový pole je léčivý. Někdy je tam práce s tělem, práce s požehnáním těla. Je to jako mnoho, je tam jako mnoho témat, které se odvíjejí podle toho, jaký jako rituál děláme. A důležitá vlastně další fáze je právě fáze toho jakoby přijetí, jo, přijetí toho, že ano, my teď tě vidíme jako tu novou ženu, takže důležité je, aby tam vlastně byly součástí toho, aby byly i třeba starší ženy nebo ženy matky, které prostě tu ženu, která prochází tady tím obřadem toho nového života, aby vlastně měli, aby jakoby odzrcadlili, uviděli a měli možnost ji přijmout jako mezi sebe, aby ji mohli na závěr říct, teď patříš k nám, nejseš na to sama. Řekla byste nám pár nějakých zkušeností, co se děje s dívkou nebo se ženou, když tenhle ten rituál neprožije? Má to vliv i na naše nějaký fyzický zdraví nebo další psychické bloky v partnerství nebo i sami k sobě? Já si myslím, že v momentě, kdy ty rituály přechodu nemáme možnost prožít a neprožijeme, což v zásadě je poměrně běžný, protože si myslím, že pořád jsme jako úzká skupina žen, který vnímají tu důležitost, i když se to pořád zvětšuje, což je jako krásný na tom, že už se to fakt jako hodně rozšiřuje, tak v momentě, kdy nemáme možnost si to jako prožít, tak To, co si všímám, že se děje, že pak část té duše, která by tenhle ten rituál vlastně jako potřebovala, který tu duši jakoby má možnost zorientovat v tom, co se děje, takže je vlastně trochu zmatená, že jsme jako zmatený. Jo? Nejvíce to vlastně poznat právě na těch rituálech první menstruace, kdy se dívka mění v ženu, a kterou my jsme neměli možnost mnoho z nás prožít. A nejvíce to vlastně vidět právě na příbězích těch dívek nebo nás dívek, který máme potom tendenci si vlastně a potřebu si vlastně ten rituál, jak já tomu říkám, rituál vnitřní pany, prožít zpětně. Mm-hmm. Jo? Tak vnímám, že vlastně pak jako tápáme v tom, co to vlastně jako znamená být ženou, jaká vlastně je ta ženská energie, jaký jsou ty vzory, se kterými můžeme my nějakým způsobem si
se s nima sladit, se s nima nějak jako potkat a nechat se jimi vlastně jako podpořit, jo? Co vlastně znamená být ženou, jo? Jestli si vzpomeneme, nebo jestli já si vzpomenu vlastně na svůj rituál haha, první menstruace, tak to bylo, že jo, předání hygienických potřeb a zvolání, ježiš, už je to tady. A já, ačkoliv jsem měla v tu chvíli jako vnitřně jako obrovskou radost, že jako teď už jsem velká, jo, protože to asi všichni jako známe, že prostě je nám těch jako 10 a strašně se těším, až budeme jako velký konečně a pak už jsme konečně velký a toužíme být zase jako malý. Ale v této době, když mě bylo těch 13 asi, tak já jsem jako strašně si přála už být jako konečně velká a nějak jsem to měla spojený s tím, že už jako budu mít ten svůj hlas a budu jako vnímaná a prostě už budu velká. Tak vlastně si jako doteď pamatuju ten zmatek, který způsobilo toto zvolání. Ježišmarja, už je to tady. A vlastně vysvětlení, jak používat hygienické potřeby a tím to vlastně končilo. Jo? A něco jako o tom, že prožíváme cyklus, že se nám mění nálady, že to můžeme využít k tomu právě i jako usebrání, že ženská energie je proměnlivá a že potkáváme za život spoustu různých kvalit a archetypů. Vůbec, že jo, vůbec, jako to vůbec nebylo tenkrát, o tom se jako nemluvilo. A není, je to v pořádku, protože ty maminky naše a babičky to prostě neuměly jinak. Taky to nevěděli, takže to předali tím způsobem, takže to je jako důležitý jim prostě nechat. Ale to, co to jako znamená, nebo to, co to potom pro tu jako křehkou vlastně ženskou duši znamená, je, že jsme v tom takový jako nejistý, máme s tím spojený někdy i stud, že nechceme, aby to bylo vlastně jako vidět, že jo, teď nám rostou ty prsa, rozšiřují se ty boky a nikdo nám jako neřekne, no super, to je nádherný, podívej, jak se měníš, jak kveteš jako v ženu. Jo? Nejsme tam vlastně jako podpořený v tom, že je to jako v pořádku a stůjme si za tím. Na druhou stranu je důležité taky zmínit, že jsou dívky, které ten rituál fakt jako si přejou udělat od té maminky a užijou si to jako oslavu a je to fakt pro ně taková jako oslava s koupelí a s květinama a s červenou rtěnkou a je to fakt takový jako krásný vlastně pro ně den. Ale zároveň jsou jako dívky, které prostě to fakt jako nechtějí a jako odmítají to a třeba se k tomu jako vrátí někdy zpětně. Ale i tak si myslím, že i pro tyhle ty dívky, které nejdou vyloženě do nějaké jako ceremonie, tak je důležitý jim to nějak předat jako civilním způsobem, například, tak pojď, půjdeme si dát jako do cukrárny nějaký dortíček, nebo tak podáme si, ochutnáj si decku červenýho a koupíme nějaký krásný šaty, nebo máš teď možnost vybrat si, já nevím co, náušnice, jo, nebo botičky, nebo něco takového, jim vlastně nějakým přesto všechno předat to, že ten den je speciální a že od téhle chvíle se jim prostě ta kvalita života a život se jim jako bude měnit a že je důležitý si toho jako vážit, že to je vlastně jako krásný. A když teď vlastně o tom tak jako mluvím, tak mi jako napadá k tomu myšlenka, že i důležitý je, co to vlastně dělá s tou samotnou maminkou. Jo, jak vlastně ta samotná maminka umí předat to, že je to speciální období. Cítím to tak, jako já máma, že je to speciální období pro mě, nebo se snažím předat to, co jsem se tak jako vyčetla někde v těch moudrých knihách. Jo? Myslím si, že vlastně tyhle ty rituály, které i děláme potom pro ty dcery, tak jsou vždycky příležitostí i pro nás samotní, aby jsme se vlastně mohli naladit na to, jak my to vlastně máme s tou jako ženskou energií. Je to tenhle ten přechodový rituál, je to náchylná doba k uchopení nějaké naší sebelásky? Nebo víš, jak to myslím? Když tohle neprožiju a dostanu jenom předání hygienických pomůcek, je tam náchylnost k tomu, že potom nebudu přijímat svý tělo, nebudu přijímat ten cyklus, nebudu se přijímat jako sama, jako žena.
Já si myslím, že to určitě jako souvztažnost má s tím, jo? Protože to, jestli jsem vidět jako žena v téhletý době, tak mě prostě ovlivňuje, jak budu potom jako ochotná vidět sama sebe i v těch jako dalších letech mýho života. A tady bych vlastně i jako vyzvedla velkou důležitost tatínku, jo? Který vlastně v době, kdy se ta dívka mění v ženu, tak můžou být trochu nejistý, jako dezorientovaný, jak teda teď k té svý malý princezně přistupovat. Jo? Protože je úplně normální, že přesně v tom období těch 3 a 5 let, jo, přichází to ojdipovské období, kdy ta prostě holčička miluje toho tatínka, chce si ho vzít za muže a mít s ním ty děti a on je pro ní ten, že jo, jako princ, pak se to zase jako promění, pak zase se jako vrací k té matce, ale myslím si, že nějaká takováhle jako nevinná rodičovská láska tam prostě pořád zůstává a v momentě, kdy se otec setkává s tím, že ta jeho princezna nebo ta malá holčička se jako mění v tu dospívající ženu, tak jak teď s tím, jo? Co si s tím teď jako počít? A je strašně důležitý, aby i ta jako dívka jako se jako viděla, že je to v pořádku, že ji ten otec považuje za krásnou, jo? Že já tě jako vidím, měníš se v ženu, je to krásný. My jsme jeden z mých nejsilnějších rituálů menarche, který jsme dělali, byl dvoudenní. První den byl opravdu jenom jako ty maminky s těma dcerama tam byla a různý jako kamarádky a ženy, jsme tam jim dělali vlastně ten kruh a byla to fakt jako velká oslava pro ně a pro nás, pro ty ostatní ženy. A druhý den to pokračovalo takovou jako procházkou vlastně ke kapli Máří Magdaleny, kde bylo překvapení, že tam pak jako přišly ty tatínkové. Jo, a to samozřejmě už jako všechny ženy, včetně mě, slzely, protože to bylo nesmírně silný, kdy ty otcové tam najednou jako přinesli ty růže, přinesli ten prostě šperk a před těma jako všema ženama, jo, ten táta tý holčice řekl, hned po mamince seš pro mě ta nejdůležitější žena, jo, což jako, že jo, to ještě teď mám jako husí kůži, no, protože to bylo něco, co jako uznávalo to, že ta máma je ta první, dávalo to místo té mámě. A zároveň prostě to dávalo místo té jako holčičce, která jako se mohla taky cítit krásná a hierarchicky jako úplně vlastně jako úžasně. Jo? Takže, a v bezpečí, přesně tak, přesně tak. Přesně tak, to je vlastně jako důležitý moment toho. Jo? Takže já si myslím, že tenhle ten moment toho přechodu určitě je spojený potom s tím, jak jako začneme přijímat sami sebe, svoje tělo, jo? Protože to je jako fyzická a tělesná reakce. Jak se k tomu budeme vztahovat, tak pak prostě budeme se vztahovat jako k našemu tělu, k naší tělesnosti. Určitě, určitě ano. Tím se možná potom i tvoří nějaký náš budoucí partnerský vztah, nebo jestli se nemýlím, tak jaký máme vztah my k tátovi, nebo táta k nám, tak potom takový si přitahujeme partnery. Takže je to velká pomoc. To určitě. Já si myslím, že v momentě, kdy jako do toho i ty otcové vstoupí jako vědomně s tím, že hele, já jsem tady prostě pro tebe jako tvůj ochránce a tím jako vždycky budu a to místo toho muže prostě potom jako máš volný, tak je jako nesmírná podpora. Jo? A ono to ne vždycky se musí stát, jako, že se to musí takhle jako polopaticky říct. Jo? Už jenom tímhletím rituálem, který vlastně pracuje symbolicky, tak ono to tam nějak jako, ono to vlastně jako zapadne, ono to jako přirozeně se vlastně stane, že je tam jasně daná hierarchie, jasně tam ten stojí jako táta, máma, já mám pocit bezpečí a vycházím do toho světa dál s jistotou v zádech. Jo. A mně se někdy, že ženy jako ptají, no a co když tam ten táta není, co když tam vlastně tahle jako mužská vědomá energie není. Ano, děje se to, prostě míra rozvodovosti je veliká. Nicméně já si myslím, že v tom rituálu je podstatná ta jako mužská energie, takže se dá zastoupit.
Jo, dá se zastoupit prostě nějakým mužem, který tam zrovna pro tu dívku je jako důležitý. A jestli to bude mámin brácha, nebo děda, nebo kmotr, jo, nebo někdo, kdo, nebo je nebo novej partner maminky, tak je vlastně, jako není to jedno, samozřejmě ten táta, když tam je, tak je to jako na 100%, ale i to, že tam ta mužská energie tu dívku prostě uzná a uvidí jako tu novou ženu, tak si myslím, že je jako důležitý a počítá se to. Dokázala bys nám říct, jaký jsou rozdíly mezi partnerským sňatkem normálně uznaným státem a co je důležitý pro po duchovní stránce, co třeba chybí nebo na co si máme dát pozor. No já mám několik fakt jako nádherných zkušeností, kdy jsem vedla svatební ceremonie společně s paní z úřadu nebo s pánem matrikářem. A nebo dokonce i s knězem, který tam mi prostě dal jako prostor. Takže to, co jako je úžasný zmínit, je, že už se to jako mění a že je možno vlastně, jak ten jako duchovní sňatek nebo ten duchovní aspekt svatby s tím civilním aspektem svatby už se jako to dá jako propojovat. Jo? Tak to mi přijde jako důležitý zmínit. Já vnímám hlavní rozdíl v tom, že tam na ten rituál jako takovej, tam máme čas. Je tam prostě jako hodně prostoru. A vnímám to, že vlastně jak ta nevěsta, tak ten ženich jsou nějak jako připravováni vědomně na ten krok. Jo? Já vlastně, když třeba vedu ty svatby, tak je vedu se svým mužem a oba dva se potkáváme, jak s tou nevěstou, tak s tím ženichem a tak trošičku jim jako dáváme nějaký vhledy nebo i třeba úkoly, jo? K tomu, aby vlastně potom ten svatební obřad fakt byl jako takovou, až bych řekla, alchymickou svatbou těch dvou principů, toho jako mužského, ženského a zároveň spojením nejenom jich dvou, jako muže, ženy, která měnící se vlastně do toho my, do, z toho jako já, ty, měníme se jako v my, ale zároveň i tím spojením těch jako dvou rodů. Jo, i na to je vlastně, jako si myslím, tam jako důležitá vlastně jako příprava, že ta žena si společně s tím mužem bere celou jeho rodinu a všechny ty jeho příběhy, které jsou k němu spojené, stejně tak ten muž s tou ženou. A myslím si, že ten čas si na tohle to jako zodpovědět, mít čas i na tohle ty otázky si jako zodpovědět a tak si to nějak jako vlastně jako pojmenovat i je jako velkým rozdílem, protože ty civilní svatby jsou o tom, že máme přibližně 20 minut na obřad jako takovej a pak už pan matrikář nebo matrikářka běží na další a vlastně není tam takovej ten jako prostor na to, tyjo, tak se to jako děje. My se jako bereme, wow, jo. A jsme v tom jako vidět a je na to nějaký, je v tom jako čas. Myslím, že jako ten primární je vlastně čas a vědomá příprava. Já vlastně, když dělám ty obřady, tak i pracuju s tím, že je tam vlastně v rámci toho svatebního rituálu, tak je tam úsek, kdy ta žena skutečně zůstává obklopená chvíli jenom svým jako ženským kruhem, jo? Že tam má na nějakou dobu pouze svý jako milovaný ženy, družičky, maminky, babičky a ten muž zůstává obklopen svým jako mužským kruhem, tam jsou ten jako táta, brácha, kamarádi. Jo, a na chvíli vlastně předtím, jako, než si řekneme teda ano, tak je vlastně nechám jakoby vyživit a podpořit tou ženskou a mužskou energií a teprve potom vlastně oni přicházejí před ten oltář, kde si potom jako můžou říct ty své svatební vyznání nebo jako provolání. A většinou máme ty obřady tak na 3/4 hodiny až hodinu a jsou prostě pomalí a jsou vědomí a jsou vlastně hrozně krásný, takže myslím, že ten čas tam je hlavně. No. Jsou pro duchovní sňatek důležité nějaké symboly třeba ve formě prstínků nebo házení kyticí? Mm-hmm, mm-hmm.
Já se vždycky jako ptám těch novomanželů vlastně, jestli jsou nějaké tradice, které by si chtěli jako přinést i do té duchovní svatby, jo, nebo i do tohohle jako obřadu jako takového. A většinou ty prstínky jsou tam jako součástí, což si myslím, že jako je vlastně hezký jako symbol toho jako kruhu a té nekonečnosti lásky a toho našeho jako spojení. A zároveň já i ráda pracuji vlastně se svázáním rukou, takže vybíráme společně nějakou krásnou stuhu a jsou ty novomanželé vlastně před tím obřadem, ne před tím oltářem svázání. A většinou je to tak, že vlastně jako chtějí, jo, že chtějí vlastně si tak jako integrovat ty klasické zvyky házení kyticí nebo věnečku, že jo, z nohy nevěsty, tak to tak jako chtějí integrovat. Někdy z toho kruhu, když je ta svatba taková víc jako čarodějnická s tím, že voláme i živly a voláme vlastně na pomoc jak energii boha, tak bohyně, je to takový víc jako šamansko-čarodějnický, tak se třeba z toho kruhu potom vyskakujou přes koště. Jo. A zároveň všechny tyhle ty věci, co jako, že se jako háže rýže jako symbol štěstí, nebo se hážou vlastně okvětní plátky, tak se tak nějak jako pozvolna integrují do tohohle. A myslím, že to je jako důležitý, že to, že i my ty obřady jsou to všechno jako novodobý obřady, jo. Nikdo je nikdy předtím nesepsal, jak by se měly dít, je to všechno tak jako dělaný na míru a že je fajn, když vlastně něco z té jako tradice se přelije i do toho rituálna, do toho jako posvátního obřadu. Jsou důležité i rozvodové nebo rozchodové rituály? Já si někdy říkám, že jsou možná ještě důležitější než ty svatební. Protože ten začátek je vždycky krásný, protože máme hodně energie společně a prostě je to jako úžasný se brát. Milujeme se maximálně, ale pak ty konce jsou jako těžký. Jo? My se vlastně obecně umíme hrozně málo jako dobře rozejít a rozcházet, ať už jako partneři, i nebo jako přátelé. Jo, nebo prostě to, jako ty konflikty k nám patří, ale ty konce jsou jako těžký. Takže pro mě byly vlastně rozvodový rituály, který jsem vedla, tak byly jako nesmírně hluboký. Protože ty partneři v nich skutečně jako odhalují svoji velkou bolest, ztráty, zrady, všech těch věcí, které tam i třeba by byly ještě jako nevyřešené, tak se po letech se vlastně ještě jako vytanou ven a potřebují být sdělený. A i když už třeba jsou ty lidi jako nějak jako vědomější a nějak jako uměli tím rozchodem projít, tak přesto všechno, když se vlastně dá ten prostor tomu rozchodu nebo rozvodu v rituálu, tak je to jako hlubší. Je to vlastně jako na více rovinách. A to, co je tam vždycky jako úžasný, že i mnoho těch, kdo jsou vlastně svědky toho obřadu rozchodu nebo rozvodu, tak se jim vlastně uvolňují věci z jejich vlastních rozchodů a rozvodu. Takže je to až takový jako kolektivní, jo? Protože přece jenom ty svatby v tom kolektivním poli jsou jako krásný a i když jsou krátký, tak jsou vlastně radostný. Rozchody a rozvody v tom kolektivním poli jsou vždycky jako těžký, a nebo ne vždycky, jo, ale velice často těžký a náročný. Takže myslím si, že proto, aby pak ten pár se skutečně dokázal od sebe jako odpoutat a odloučit a netrvalo to 10 let a nebyla tam zbytečná vlastně taková jako furt jako pachuť nebo hořkost z toho rozchodu nebo či rozvodu. Nebo nějaký vazby ještě. Nebo nějaký vazby, které můžou být fakt jako neviditelný. Tak je jako krásný projít prostě jako rozchodem a rozvodem. A zvlášť, když jsou tam děti u toho, tak já, když jsem pracovala jakoby s rodinou, vlastně, která procházela rozvodem, tak ty děti tam u toho nebyly jako naživo, ale symbolicky jsme je tam předali.
Protože i to si myslím, že je důležitý, že pro že to rodina, tak pro ty děti se v zásadě v tom kontextu máma, táta prostě nic nezmění a nemělo by se nic měnit. Je to jako důležité, aby pro ty děti tam ty rodiče pořád zůstaly vlastně v určitý míře lásky. Jo? Ale v těch jako, na té jako partnerské úrovni je důležité si vědomě říct, OK, tak já tě teď s láskou pouštím a přeju ti hodně štěstí. Jo? My se rozcházíme často tak, že v tom obrazu toho rozchodu je to, jeden se dívá tam, druhý se dívá tam a prostě ještě se tak občas jako zatvrdíme a s tebou jako nechci mluvit, protože jsme si způsobili velkou bolest, ale ta bolest, co ta se tam tak jako zapouzdří, zůstane, udělá velkou přehradu, ale nejenom k tomu druhému člověku, se kterým jsem třeba 10 let jako žil, ale udělá přehradu i kolem našeho vlastního srdce. Takže v momentě, kdy se při takovémhle obřadu jako rozpustí ta přehrada k tomu druhému a rozpustí se tady ta lavina těch tý zlosti kolem vlastně i našeho vlastního srdce, tak fakt to tam pak jako teče a oba dva vlastně jakoby měknou. Jo? Je to strašně krásný a já opravdu věřím tomu, že s těma bývalýma partnerama můžeme být v hezkém jako kontaktu i nadále. Nemusíme si volat na všechny narozeniny a Vánoce a tak, ale vlastně jo, přece jenom, jako když jsme s ním strávili 10 let, i 5 let, 20 let, tak je to nějaká důležitá prostě součást našeho života a dělat zatím takovou jako tlustou čáru. Ono se to nějak jako vrátí, vždycky se to jako vrátí. Vždycky vlastně tuhle tu energii toho nevyřešeného tam potom do toho systému jako někdo přináší, nějak se tam objeví. Takže jako i, a když to nejde udělat v tom jako partnerství, tak aspoň jako každý sám pro sebe, jo, udělat si nějaký svůj jako individuální rituál, který třeba jak popisu v té knize, tak si myslím, že to jako důležitý, protože nás to potom prostě nechává otevřený pro ten jakýkoliv další vztah. Zmínila jsi knihu, zrovna jsem na ní myslela. Ukážeme divákům. Vypadá nádherně. Řekla by si nám nějaký příběh, který se váže ke knize? moc ráda, protože mě teď, když jsem vydala tu knihu, která vlastně v červenci narozená, tak se mě mnoho žen různě jako ptalo, teda jak jsi to jako dokázala zvládnout tady prostě s těma dvěma maličkýma dětma vydat ještě jako knihu, to je úplně neuvěřitelný. Tak já teď znovu veřejně chci říct, že to nebyla záležitost posledního půl roku, ale byla to záležitost přibližně 3 až 4 let, kdy ta kniha fakt se mnou prožila vlastně pro mě teď takový jako nejintenzivnější životní období, kdy jsem se během té doby vdala, otěhotněla, porodila, prožila dost intenzivní 6 nedělí, otěhotněla po druhý, znovu porodila. A vlastně v těch jako fázích, kdy to šlo, tak jsem psala, ale zároveň tam bylo jako mnoho fází, kdy prostě byl totální útlum, neměla jsem energii, neměla jsem vůbec jako tvořivou vlnu. Takže ta kniha fakt jako zrála společně se mnou. A myslím si, že i to je tam tak jako odrazený, jo? Že prostě když zrovna jako nebyl proud energie, tak prostě fakt jako to stálo klidně 2 měsíce. Jo? No, je určitě stále, když jsem vlastně porodila poprvé, tak svoji první dceru, tak jsem určitě měla takových jako 6 měsíců. Jsem se vůbec jako orientovala v té nové roli matky a byla jsem dost taková jako rozbitá na atomy z toho všeho. Tak určitě jsem jako půl roku jako neudělala ani čárku a pak zase pak se tak jako napojilo. A i jsme vlastně s Martinou Kolíbalovou z Dharma Gáje, se kterou vlastně jsem knihu spolu vydala, tak jsme to počítali, že v momentě, kdy já jsem jí vlastně poslala PDF-ko, tak uběhlo přesně 9 měsíců do doby, než spatřila světlo světa. Tak to vůbec nebylo jako plánovaný, ale zase byl to takový jako proces, že jsme s tím tak nějak jako pomalinku byli, jo? Že já jsem vlastně dokončovala knihu, když jsem byla těsně před porodem.
A i vlastně ten pupík tady, tak je pupík s mým synem namalovaný v rámci právě předporodního rituálu. Takže jsme to tak jako počítali, že to fakt bylo jako 9 měsíců, kdy ta kniha zrála a i vlastně nějak jako pracovala. Jo? To, co mě tam přijde jako na tom nějak jako dobrý vlastně a hezký, že je taková organická, že jako pracuje jak s vydavatelkou a s vydavatelem, tak s ilustrátorkou, tak s redaktorkou a korektorkou, že vlastně každý na ní potřeboval víc času, protože s níma něco jako dělala. Takže fakt to spočítala, že to bylo 9 měsíců, ale na druhou stranu člověk, když pracuje s rituály, tak se není čemu divit, že se ten symbolismus prostě mu tam tak jako do toho života objevuje i na věcech, který dělá. No. A k tomu jsme teď vlastně i vydali ještě zápisník, takový jako buď zápisník na rituály, nebo zápisník na moudra, takový jako deníček, který je ozdobený právě 5 obrázky, který dělala moje kamarádka, ilustrátorka Ivana Švarcová. A vlastně popisujou těch 5 pro mě nejdůležitějších archetypů vlastně v ženském životě. Řekla bys nám Určitě. Ty archetypy? První archetyp je vlastně archetyp Panny, bo je úplně na začátku ještě. A vlastně spojuje se právě s tou energií té dívky. Jo? Té jako dívky, svobodné ženy. Zároveň ta panenská energie je taková hodně jako rychlá a do světa, a svobodomyslná a nespoutaná a divoká. Takže ve fázi Panny jsme prostě vlastně celý život, protože nebo my skrze ty archetypy my procházíme jako celý život. A fáze Panny je samozřejmě v období toho jako života, těch jako životních fází, tak je do doby, než se právě staneme tou maminkou, ale jinak my jsme jako cyklické bytosti, takže potom procházíme fází Panny i třeba v první část našeho menstruačního cyklu. Fáze Panny je kdykoliv fakt jako cítíme takový jako extrémní vzrušení k tomu začít třeba nový projekt nebo začít jako něco novýho. Jo? Já mám tohleto období jako hrozně ráda, protože mám pocit, že vždycky, když se jako napojím na tuhletu fázi Panny, což teď jde jako hůř s těma dvěma malýma dětma, ale jako vím o ní, jo, to je jako důležité. Já vždycky říkám, hele, teď trošku jako spíme, ale neboj, za chvíli zase jako oblečeme si ten jako vlčí koži a budeme běhat. Nastane zase tvůj čas. Nastane zase tvůj čas. Takže to je jako důležité vlastně i si jako možná jako v sobě zmapovat, jo? Jak ty jednotlivé archetypy se nám projevují v životě a co nám jako dávají. Jo? A pro mě fakt jako fáze Panny je o velké svobodě a o velké jako nespoutanosti a takových těch jako bláznivých nápadech a divokosti. Nespoutanost, totální nespoutanost, ale zároveň křehkost, nevinnost. Jo? Je tam i ta jako nevinnost toho nezatíženého ženství ještě. Pak máme fázi matky, přesně to jsem já. Teď zrovna každou noc kojící. To fáze jako matky, to je zase ten archetyp matky, je spojený s výživou, s dáváním, něhou, s uzemněním, zároveň s takovou tou jako jo, s tou jako lví ochranou svých dětí, jo? Jako stojím tady prostě za tebou, ať se děje, co se děje, a když mě někdo jako naštve nebo tebe naštve, tak ho rozsápu, jo, že opravdu jako i za tím svým dítětem stát, dát tomu dítěti tu energii, já jsem tady jako pro tebe, vždycky tady budu pro tebe. A současně jako velká něha, bezpodmínečná láska. Prostě matka miluje bez podmínek. Někdy až na svůj úkor. Až na svůj úkor, přesně tak. Velký stín tohohle archetypu je, že se vydám až tak moc, že už pak ze mě nic nezbyde. Jo? A myslím si, že jako všechny maminky tím procházíme, ať jsme osvícené, neosvícené, vědomé, nevědomé, jako všechny tím vlastně nějakým způsobem se dojdeme do určitého jako momentu, tyjo, já už jako nemůžu a dost.
Jo, a protože to prostě je jako naše přirozenost, se jako dávat, až se jako vydáme úplně. Takže tam potom je jako zase no, důležitý si říct, tak a teď chci brát já a teď potřebuji jakoby mít zdroj, kde budou dávat jenom mě a já si budu brát. No. V rovnováze, aby to všechno bylo. V rovnováze, přesně tak. Jsem správně? Jsem správně. Ta třetí fáze, protože ty, vlastně ty životní, ty přechodové rituály kopírují takovou tu jako trojnost té ženy. Právě to jako ta panna, matka, stařena, vědma. A já ten obrázek strašně mám ráda. Je to vlastně archetyp vědmy, nebo babice, stařeny, jo, může, morany. Setkáváme se jako s různými názvy. A to je vlastně pro tu ženu je to období menopauzy, kdy se vlastně ta její moudrá, modro-černá krev už jako stahuje dovnitř a je to období velké zralosti, moudrosti, kdy ta žena už jako vystupuje z té péče o ty svý děti a tu svou jako malou rodinu, ale najednou se jako dostává do služeb i tomu něčemu většímu. Jo? Já moc ráda říkám, že se stává matkou úplně všech dětí. Jo, když se někde jako podíváme na ty babičky, tak naše babička různě integruje děti ze všech možných koutů mých kamarádek, prostě z hřišť, protože to jako, pro ně je to vlastně jako přirození. A ta vědma zároveň ale má v sobě, nebo ta babice má v sobě i takovou jako silnou energii jako nekompromisnosti vůči sobě. Jo? Jakože, hele, seš pravdivá sama k sobě? Jestli ne, tak já tě rozsápu na kusy. Jo? I tohleto, že jakoby v té fázi toho života je to období té menopauzy, ale ve fázi našeho života, kdy se vlastně s touhletou energií vědmy ženy potkáváme každý měsíc v období menstruace, tak je to hodně o takovém tom jako třídění, pravdivosti, právě nekompromisnosti. Jo? Ta temná bohyně v nás prostě říká, hele, je potřeba tohle jako ukončit. A nebudu na tebe čekat, když to neuděláš ty, udělám to za tebe já. Jo, je to taková jako hustá energie, nesmírně důležitá. A mnoho, jo, je to i taková ta energie, hele, tak žádná hodná holčička prostě. Teď tady jsem já. Dost bylo pochlebování, jo. Je potřeba se za sebe postavit a umět říct ne. Tak i tohle to je vlastně energie vědmy. Máme tady ještě další archetyp. A to je vlastně archetyp milenky, manželky, takové té smyslňačky, která vlastně, se kterou se pojí právě třeba rituály předsvatební nebo rituály svatby. A je to ten vlastně, je to ta část v nás, která miluje svoje tělo, miluje hýčkání, miluje smyslnost, pracuje nebo učí si vlastně jako používat a pracovat se svou sexuální energií. Jo, je to tato energie toho, kdy my vlastně tu milenku přizváváme do našich partnerských vztahů. A tam jí vlastně nejvíc dáváme prostor. Velká smyslnost je spojená s milenkou a i právě ta sebeláska, jak jsme o ní jako mluvili vlastně jako na začátek, takový jako fakt jako totální přijetí svýho těla a s potěšení. A poslední? Poslední archetyp je archetyp královny, který já mám vlastně strašně moc ráda. Je to takový archetyp, kdy tak někde jako mezi tou ženou matkou, plně ženou matkou a tou ženou vědmou. Jo? Je to období vlastně velký jako ženský korunovace, zralosti, kdy žena znovu se možná má možnost po právě tom dlouhém období mateřství podívat na svoje touhy, na svoje poslání, na to, že prostě bych chtěla sloužit i světu. Královna je, jo, když se jako jí představíte, ona je tady na tom jako
na tom trůně, jo, na tom trůnu má prostě tady ty jako vlčí nohy, teda vlčí, lví nohy, tak ty jako ty drápy, a je to fakt taková jako velice majestátní energie, kdy žena už jako zná svou hodnotu, zná své hranice, umí říkat ano, umí říkat i ne. Jo, a je tak jako hodně dobře posazená na tom svým jako ženským trůnu. Je zároveň matkou, zároveň milenkou, umí být i tou panou, umí být čaroděk, má vlastně jako je integrovaná. A krásní rituály královny se třeba dělají u příležitosti narozenin, jo, když jako vlastně jako žena vstupuje právě po té 40, 45, 50, jo, ještě to není úplně ta jako vědma, kterou já mám tak jako pocitově zařazenou až k té jako 60+, ale tak někde těch jako 45, 50, je už ta fakt jako žena dozrává vlastně do svý královny, tak se je krásný spojit právě třeba takovýhle narozeninový rituál s oslavou své vnitřní královny. Co se stane, když nějaký archetyp v nás potlačíme? Bude hrozně navstekanej. já si myslím, že je důležitý jako ve všem životě každý ten jako být v rovnováze, jo? V momentě, kdy začneme protěžovat jako jeden archetyp, tak se potom může stát, že ještě ve 40 jsme prostě ve fázi pany a oblíkáme se tak trošku už jako holčičky a neustále řešíme svoje ženství, už vlastně jako je to někde to jakoby už takový jako směšný, protože si říkám, už jdeš do královny, už je jako na čase opustit tady tu ublíženou oběť, která jako neustále chce hledat někde nějaké jako problémy, anebo naopak chce prostě do nekonečna být bez závazku a v té nezodpovědnosti. Jo? Já si myslím, že každá ta fáze má prostě svoje, nebo každý ten archetyp má nějaké jako svoje takové jako důležité období a pak se tak jako nám obměňujou, ale v momentě, kdy nějaký jako úplně potlačíme, tak prostě, já si myslím, že bude nám to chybět. Někde nám to prostě jako bude chybět a bude brát otěže ten, který máme zrovna nejvíc vyvinutý. A já jsem třeba dlouhou dobu měla, myslím si, že jako docela jako dobře potlačený archetyp matky. Mně bylo dobře jako v paně, v milence, v čarodějnici, v babici, v královně, ale ta matka furt jsem tak z toho měla takový jako někde jako osypky, jo? Že jak to teda jako je. A je pravda, že po narození dcery tak jsem plnýma nohama vlítla do archetypu matky a vlastně fakt jako minimálně půl roku jsem se s tím prostě jako učila bejt, protože jsem se jako vůbec nevěděla o jakou energii se vlastně v sobě opřít. Takže je to potom těžší. Když pak ta fáze jako přijde, je to potom jako těžší. Když přijde prostě fáze vědmy v naší kultuře, která je totálně anti-age a se všema malovátkama na to, aby nebyla ani jedna vrázka, tak jako je těžký přijmout prostě to, že už jsme tam, kde ta moudrá babice na nás jako čeká. Jo? V momentě, kdy ji máme tak jako prožitou i právě v rámci třeba toho jako cyklu, tak prostě snáž se do toho jako k tomu jako dostáváme, dotýkáme. Je něco, co by si chtěla divákům vzkázat na závěr? Nebo jim něco popřát? Já bych možná řekla, že rituály mají tu úžasnou, nebo ten úžasný dar, že se dají dělat i zpětně. Že rituály nekopírují žádný lineární čas, že v momentě, kdy jsem tohle to nezvládla nebo nestihla v ten daný čas a to daný období, že a teď je to jako marný prostě a teď se můžu jít zahrabat. Ne, rituály se fakt dělají zpětně. Rituály prostě jsou v cyklickém času, takže pokud cítíte teď, že byste si strašně přáli prožít rituál třeba první menstruace nebo rituál právě vstupu do ženství nebo znovu nějakým způsobem zaintegrovat vaši zkušenost s rituálem mateřství, je to možný.
je to možný a žen, který tady vlastně rituály nabízejí a velice jako kvalitně provádějí, je nás tady už čím dál víc, takže určitě se můžete jako porozhlídnout po někom, kdo vám bude sympatický, kdo vás tím provede a můžete si tuhle tu jako chybějící část pro tu orientaci té naší duše vlastně dopřát. Děkujeme za velmi výživné a příjemné povídání a těšíme se zase někdy na viděnou. Děkuju taky, děkuju, nashledanou.